Ahoj, já jsem Jana a to dnešní téma, který s váma chci sdílet, je důvěra v komunikaci v partnerském vztahu. Mám za sebou už nějakou řádku partnerských vztahů a vlastně až v tom posledním, se kterým jsem teď s Vaškem, můžu říct, že poprvé cítím vlastně to, že můžu být skutečně jako žena v tom vztahu otevřená, že mu důvěřuju, že mu chci důvěřovat a zároveň, že vlastně důvěřuji i sobě. V předchozích vztazích si vybavuju teďkom, že mnohokrát jsem se o důvěru ve vztahu snažila a hodně jsem na ty partnery třeba apelovala stylem, jakože důvěra je důležitá a potřebná a že přece já jsem pravdivá a že já taky nelžu v tom vztahu, tak proč se to děje, že třeba se mi bál něco říct ten partner nebo že mi třeba lhal, že jsem přišla na nějakou lež. A vlastně teďkom zpětně, když jsem se zamýšlela nad tím, proč se mi to dělo, tak jsem musela jít zpátky vlastně do svého dětství, až do vztahu ke svým rodičům. A vedlo mě to vlastně podívat se, jak ta důvěra a v té komunikaci probíhala vlastně v tom partnerském vztahu mých rodičů. Já pocházím vlastně z rodiny, kde byl kladen důraz na to, aby jsme mluvili pravdu, aby jsme nelhali. Ale vlastně teďkom, když se dívám zpětně do toho dětství, tak ta pravda je taková, že častokrát můj otec říkal mě jako dítěti, řekneme vlastně doma mamce trošku jinou pravdu. To sami dělala moje mamka, kdy říkala, a vlastně nemusíme tátovi všechno říkat, nemusí všechno vědět, nebo řekneme mu to trošičku jinak, protože on by se zlobil, nebo by z toho zkrátka doma něco bylo. Vyrůstala jsem taky v tom, že jsem často slychávala vlastně od své mamky věty typu chlapům nemůžeš říkat všechno. Oni to nepotřebují vědět, to není důležitý. Oni to přece stejnak nepochopí, nebo tě za to nějak prostě odsoudijou, nebo si budou něco myslet. Je dobrý si něco nechávat pro sebe. A vlastně to jsou vzorce, se kterými jsem já vlastně tady s tou výbavou do těch partnerských vztahů šla. No a jak mi dáte určitě všichni za pravdu, tak jít zrovna s takovouhle výbavou vlastně té nedůvěry už předem do nějakého vztahu a hrát si vlastně na to, že důvěřuju a že já jsem rozhodně věryhodná a mě se důvěřovat může, není zrovna nic moc dobrýho vlastně pro ty původní základy partnerského vztahu. Takže jsem se setkávala ve svých vztazích s tím, že jsem neustále narážela na muže, kteří měli potřebu něco přede mnou buď zapírat, nebo mi neříkat úplnou pravdu, takže mi říkali třeba nějakou polopravdu, nebo mi dokonce lhali a já jsem vždycky na tu lež nějak prostě přišla. A hodně jsem tím trpěla. Vždycky jsem jako cítila, že to není to, že to nejsou ty moje hodnoty v tom srdci, ale že skutečně je to něco, co si k sobě přitahuju, protože to samozřejmě v sobě mám, z toho dětství naučené, ale že to není moje, že já to takhle skutečně jakoby nechci žít v těch vztazích. A tak jsem začala pátrat. Začala jsem do toho pronikat vlastně hlouběji. A začala jsem v tom dětství, začala jsem ty vzorce, které jsem si přinesla od těch rodičů, pomaličku víc a víc sledovat a měnit je. Měnit je znamená to, že když jsem chtěla něco se svým mužem sdílet a měla jsem třeba strach, nebo jsem si nebyla jistá, jak to v tu chvíli přijme, jak přijme mě, tak jsem se v tom vlastně pozorovala. Pozorovala jsem, co se zrovna v tu chvíli děje v mém těle. Většinou mi bušilo srdce a trošku se mi jakoby to tělo chvělo. Tak jsem se snažila uklidnit
Snažila jsem se skutečně jakoby nacítit na svoje srdce a důvěřovat mu, že jo, teď když půjdu za svým mužem a půjdu takzvaně s tou kůží na trh, tak že on mě vlastně bude naslouchat, že mě přijme a díky tomu vlastně já budu moct mu říct to, co potřebuju a nebude to muset být žádná polopravda anebo lež. A začala jsem to pomalu takhle zkoušet. Začala jsem si vlastně jakoby tohle chování takhle trošku osahávat. Nebylo to vždycky úplně jednoduché a ne vždycky jsem to zvládla hned na poprvé, ale vlastně postupem času jsem získávala větší a větší důvěru v tom, že jednak můj muž mi naslouchá, že mu můžu říct to, co mám na srdci, ale hlavně, že mě nehodnotí. Že když vlastně sdílím to, co se děje mně, to, co prožívám já, nebo to, co potřebuji já a mluvím konkrétně sama o sobě, to znamená, že za ním přijdu a řeknu, já se v našem vztahu cítím být málo slyšena. Udělalo by mi dobře, nebo potřebovala bych, kdybys mi chvíli věnoval svůj čas a kdybys mi skutečně naslouchal, kdybys tady se mnou seděl, díval se mi do očí a vnímal mě. Já ti potřebuji něco sdělit, je to pro mě důležité. A v tu chvíli vlastně jsem viděla, jak on tady pro mě je, jak on je ochotný to pro mě udělat, protože jsem tam nepřišla s žádnou potřebou mu něco vyčítat nebo něco po něm chtít, co jsem věděla, že nebude úplně možné, aby mi to třeba splnil, nebo že to pro něho prostě bude příliš. Ale vlastně skutečně jsem tam šla já sama za sebe a řekla jsem mu svoje potřeby. Tak se najednou ta komunikace mezi náma začala měnit, začala mít úplně jinou podobu a hlavně já jsem začala mu více důvěřovat, že mu můžu říct, co potřebuji, co mám na srdci nebo co mi chybí, co mě trápí. Ale zároveň jsem se začala posilovat i já sama v té důvěře, v té komunikaci. Že vlastně pokud něco chci, pokud něco cítím nebo pokud něco necítím, tak že když jsem pravdivá a mluvím jenom o tom, jak to mám já, takže si můžu dovolit za tím partnerem přijít a říct mu to. A že on tam pro mě umí být a je v tu chvíli. A to bylo pro mě hodně léčivý a hodně uzdravující. A vlastně takhle postupně se začal přepisovat ten naučený vzorec z mýho dětství, který jsem měla od svých rodičů. A dneska už je to tak, že vlastně nemám vůbec jako potřebu říkat nějaké polopravdy nebo něco tajit, nebo za něco se stydět, nebo bát se vlastně vůbec něco svýmu muži říct. A já teď jsem si vybavila, jak mluvím, jednu situaci, kdy ještě jsem cítila vlastně takovou obavu něco sdílet nebo prostě říkat něco svému muži, protože jsem měla pocit, že mu tím trošku ublížím nebo že ho to může zranit. A tak jsem vlastně za ním šla a řekla jsem mu, že mám potřebu mu něco říct, něco sdělit, ale že zároveň se bojím, že mu to ublíží a že já mu ublížit nechci, ale nechci to ani v sobě držet, protože mi to potom bere pozornost, odvádí mě to od toho našeho vztahu a necítím se v tom vlastně jakoby dobře. Můj muž je natolik silný člověk, že mi dal vlastně v tom podporu. On mi tenkrát řekl, hele, a i když mě to bude bolet, nebo když mě to zraní, tak prostě já to ustojím, protože vidím, že je to pro tebe skutečně důležitý. A v tu chvíli se ve mně něco změnilo. Jednak jsem cítila obrovskou důvěru a to, že on tady pro mě skutečně je a že mě vlastně jako v tu chvíli skutečně podpořil. A jednak vlastně ta energie toho, co jsem chtěla sdílet, co jsem měla pocit, že mu ublíží, se najednou jak prostě z papiňáku najednou začala prostě uvolňovat a odfukovat někam ven. Až vlastně to, s čím jsem za ním přišla, co jsem mu vlastně jakoby říkala, chytlo najednou úplně jinou podobu.
vlastně jsem to dokázala z toho zraňujícího pohledu pro něho proměnit zase jenom ve sdílení sama o sobě. A ještě jsem si vlastně u toho povídání mu našla pro sebe odpovědi a řešení. Takže tohle je vlastně způsob takové otevřené a důvěryhodné komunikace, se kterou mám zkušenost já. A ráda bych vás pozvala vlastně prozkoumat ten prostor nejdřív té komunikace mezi vašimi rodiči, jak se to vlastně vnímali, nebo jak to vnímáte teď zpětně, jak vlastně komunikoval váš otec a vaše matka spolu vzájemně v tom svém partnerském vztahu. A zkuste se podívat, co z toho vlastně třeba opakujete vy, nebo co z toho možná dneska už děláte jinak. A zkuste hledat, zkuste pátrat. Nemusíte nic měnit. První dobrý krok je začít vlastně ten prostor nejdřív jako mapovat a nebát se podívat, jak to skutečně třeba tenkrát bylo a možná, jak se to podobá teďkom tomu, co žijete v partnerských vztazích vy. Takže vás pozývám do tohoto prostoru prozkoumávání. Mějte se hezky a těším se na vás při dalším videu. Ahoj.